Prosím, pomoc. Kde to jsou? Chimbros Deluxe. Ahoj Same. Čau. Jaká byla cesta? Jo, dobrá. Jo, tak představíš se nám trochu? Jasný, ale tak já jsem Samuel Dittrich, mám dostudovanýho zlatníka klenotníka a teďka momentálně jsem na uměleckém rytcovi, takže se ještě dodělávám něco k tomu mimo oboru. Ale nebudu tam moc dlouho, doufám. Dobře, tak když tak si u tebe uděláme nějaké přívěšky. To budu rád. Jo. Takže Same, co bys nám řekl o svých koníčcích? Hele, rád jezdím na skateu, chodím rád do přírody, rád poslouchám hudbu, rád vařím. No, to je tak všechno. Co vaříš, co máš rád? Hele, většinou rád vařím kuřecí maso a prostě všechno z kuřete. No, máš rád kuřecí maso. Já teda taky, no. Já miluju kuřecí maso. Takže všichni víme, že se jmenuješ Samuel Dittrich, ale všichni tě spíš znají jako Samik, je to pravda? Ano, ne. Jak vznikla tato přezdívka Samiku? Ale takhle mi už říkali jako od základky a už to se mnou nějak zůstalo. A co ten smajlík tvůj? No, hele, to jsem ukradl. Viděl jsem to jednou na plotě, tak jsem si to prostě převzal. A už to s tebou zůstalo. No a víš, že to je plagiátorství? Je mi to uprdele. Že to je nezákonné. Je mi to jedno. Bad boy. No, asi můžeme přejít k první otázce. Tak slyšel jsem o tom, že jsi byl hodně blízko ke smrti. Jak se to stalo? Tak to je jako fakt vtipná story, jo. Hele, my jsme byli prostě, jak jsou Davice, tak tam je, že jo, takový ten kopec nad železnicí. A my jsme tam, že jo, chlastali, že jo, byli jsme tam na nějakých srazech, chlastali jsme, dávali jointy, že jo, taková ta klasika. A potom jsme šli někam jinam, takže jsme šli dolů z toho kopce a byla tam jedna nějaká borka, už nevím, jak se jmenovala, to je jedno. A řekla, že by byla hrozná prdel, kdyby si někdo lehl na ty koleje. A já, jelikož jsem byl úplně v prdeli, byl jsem prostě pod vlivem alkoholu a všeho, tak jsem si prostě řekl, jo, to by byla fakt velká prdel. Takže jsem si prostě řekl, že si prostě na ty koleje lehnu. No a potom jsme něco začali, že jo, slyšet dále, že jo. A my všichni si říkali, co to je, že jo. A pak najednou slyší všichni vzvlak a najednou já prostě na těch kolejích tam ležím furt. Už se blíží ten vlak, že jo. A byl to rychlík ještě k tomu. Kámo, mě to málem. Asi pár milimetrů, než to přijelo, mě to škrtlo nohy. Ale byla tam jedna kámo borka, která mě hnedka z těch kolejí, že ho vytáhla a zachránila mi tím život, takže všichni z toho byli úplně v prdeli, jakože vůbec nevěděli, kámo, byli úplně v šoku a vůbec se jim jako nedivím, bylo to docela tragický. Ale přežil jsem, takže jsem rád. Co na to říkala ta holka, čí to byl nápad? Hele, když to viděla, tak se hnedka rozbrečela. Celou cestu potom jsme šli, už nevím, kam to bylo, ale někam jsme potom šli. Se mi pořád celou dobu omlouvala, že je hrozná píče, že to řekla, že... No spíš já jsem čurák, že jsem to udělal, že jo, ale ona je, že jo... Ona to, že jo, navrhla, takže se mi pak celou dobu omlouvala, brečela. Všichni z toho byli prostě v šoku, prostě. Ale... Jak říkám, hele, já jsem... To skáče kočka. Já byl jako docela v pohodě, protože, že jo, jak jsem byl prostě už nalitej, byl jsem prostě někde jinde, tak já jsem to nějak prostě neřešil. Pak až druhý den jsem si vlastně uvědomil, že jsem málem mohl umřít. A jak je to dlouho, co se to stalo, Samiku? Ale... Jo, stalo se to někdy na jaře minulý rok. A ta holka, která tě zachránila, bavíš se s ní ještě? Jo, někdy se pokecáme. Jo. A chtěl bys jí poděkovat takhle veřejně? Samozřejmě, děkuju. A jméno nechceš říct taky? Meleno. Tak další otázka, Samiku. Prý se také uniklo znásilnění.
Jak se tohle stalo? Ale tak to jsem nestalo ani tak dávno, asi 3 týdny zpátky. Jsem byl na oslavě jedné mý kámošky, slavila 18 zrovna. A bylo tam prostě spoustu věcí, chlast, cigára a takový různý věci. Ona byla tak úplně v prdeli, brutálně se prostě ožrala, že ona za mnou pořád totálně lezla. Dávala mi cucleky na krk, líbala se mnou o 106, víš co. Bylo to úplně šílený prostě a chtěla mi kámo už prostě vyndat prostě moje péro z kalhot a začít to prostě kouřit. A já jsem řekl, ne, ale já už musím jít domů, prostě tohle nepůjde. Ona hlavně byla hrozně hnusná, mě se vůbec nelíbila, takže to je tak jako všechno, co bych tomu mohl říct. Ale i přesto, že byla hnusná podle tebe, tak celkem respekt, že jsi to vydržel, to moc kluků v dnešní době nedokáže. Ne, já nejsem asi jako basic kluk. Přesně tak a o tom je i dnešní podcast. Je super, že jsi odolal Samiku. Já vím. No tak to tady máme zase, no. Za všechno může alkohol. Takže Alkohol dělá divy, no. Přejdeme asi k třetí otázce a to se týká toho, jak tě zadržela policie České republiky, když jsi u sebe měl marihuanu, je to tak? Ano, jo. To jsme s kámošem, taky šli zrovna z nějakých srazů. Já chodím na ty srazy docela často, no. A byli jsme tak strašně zvolení, že jsme se prostě fakt úplně totálně jako motali, jo. Byli jsme fakt někde jinde. Kámo, viděli jsme jednorožce třeba. A zrovna jsme byli u Billy. Jestli víte, kde je Hlavák, tak u Billy. Přímo na Hlaváku? Přímo vevnitř prostě na Hlaváku. Vevnitř. A šli jsme kolem prostě 2 pouzů, který nás tam prostě hnedka odchytli. Hnedka se nás odchytli. Já jsem úplně stuhnul, kámo, byl jsem úplně... Protože jsem asi věděl jsem, co se stane. A úplně jsem, kámo, stuhnul. Byl jsem tam jak tvrdý prostě. A ten můj kamarád, Martin, tak on tam hnedka začal, u něho se tam ho vyptával, jestli u sebe nemá nějakou trávu prostě a on, ne, nemám u sebe nic prostě. Protože on byl nezletilý pořád v té době, takže ho nemohli, že ho vzít na záchytku, ale asi dostal nějakou, nevím, jestli dostal pokutu nebo nějakou jako podmínku nebo něco takového za to, že lhal. Já, jelikož jsem byl jako upřímnej, tak jsem jako hnedka jim ukázal to, co mám u sebe. No a hnedka jsem je vzali, že jo, na tu záchytku, co mají, že jo, na Hlaváku. Tam se mě jako nějak vyptávali, kde jsem to sehnal, od koho jsem to sehnal a tak. A jelikož jsem byl jako na ně hodnej, to nedělal jsem žádný věci, třeba, že jsem už jako rovnou neutekl, víš to, nebo že jsem nepičoval na ně, nebo tak mě pustili teda bez mý trávy, což mě trošku nasralo. A platil jsem asi jenom 100 pokutu. A ty si řekl pravdu o tom, kde jsi to získal? Do piči. Jo. Ty si řekl pravdu o tom, kde jsi to získal? Jo. Ten týpek, od kterého jsem to sehnal, tak ten je teďka asi na 3 roky ve vězení. Kvůli tobě? Ne kvůli tady tomu. Kvůli jiným věcem, že prostě kradl v sámoškách, znásilňoval jako ženy a tyhle ty věci. Tak to se pohybuješ celkem v nebezpečí. Jo, jako pohybuju se docela v nebezpečných jako společnostech, Ale zvládáš to. zatím to zvládám. Ale jak jsem se nezměnil od té doby, co se s nima jako bavím a tak. No. A teď už tě nehledají policajti? Ne, jenom prej jsem měl nějakou podmínku a teď už ji nemám. A zápis? Zápis mám. Jo, zápis mám.
A teď, když už jsme ten sportovní podcast, tak se ti chceme zeptat, děláš nějaký sport? Hele, teďka momentálně ne, ale dělal jsem 3 roky badminton. Hrál jsem i závodně. To je celkem dobrý. A byl jsi někdy v nějakém gymu nebo tak? Hele, párkrát jsem tam byl, ale nechodím tam moc často a byl jsem jenom v Padeře, blízko Sapy. A byl jsem tam jenom se svýma homies, Davidem, Bojkem a Mikim. Neboli s náma. Neboli s váma, že jo, to je jasný. To je jasný. A jak to šlo? Ale do začátku to bylo dost těžký, protože, že jo, byl jsem tam poprvé, nevěděl jsem, co k čemu prostě slouží, že jo. Věci, co byly prostě na nohy, jsem používal na ruce, taková ta klasika. A jako ty začátky byly trošku těžší, ale pak, když jste mi, že jo, poradili, tak jsem pak nějak už to zvládal. Nejhorší asi den, když jsme tam byli, ale tak to bylo, když jste mi dali tu modrou vodu. Pre-workout, no. Protože to mě pak kámo celou dobu prostě totálně mravenčilo celé tělo. I potom, co jsem přišel domů, tak mi totálně mravenčilo celé tělo. No jo, no. Asi to mělo mít takovýhle jako účinky, jaký takový efekt, že jo. A plánuješ se tomu věnovat i dál? Hele, určitě, až bude prostě někdy zase čas a peníze, tak bych klidně někdy začal. Nemám s tím problém. To nás velmi těší. A steroidy? Už pícháš? Ne, vole. A nějaký kreatin aspoň? Protein? Nic, jako jednou jsem zkoušel čokoládové protein u kámoše, bylo to docela v pohodě. To přijde všechno, nebo? Tak samozřejmě někdy zase zajdem do gymu. Samozřejmě. A zajímavost na tvojí fitness kariéře je i, že ses náhodou objevil na bodybuilding soutěži. Co mi k tomu řekneš? Ale to bylo docela zajímavý. Jen tak prostě za věšákem jsem se tam ocitl. A hnedka mě kámo naverbovali, abych jim masíroval a namazal prostě jejich svaly. Tak jsem to prostě bral s gustem, bral jsem to s pokorou, no a tak jsem prostě na sobě měl nějakou hnědou sračku, nevím vůbec, co to bylo, jaký hovna jsme spreji a tak se mi prostě začal prostě masírovat všechno, prostě úplně mazat všechno, jo, břicha, záda, bicepsy, tricepsy, všechno prostě. No a jak líbilo se ti tam masírovat ty krásný, nádherný svalnatý těla? Ale nebylo to špatný, jako byla to nová zkušenost samozřejmě a jakože co jiného k tomu mám říct, prostě bylo to v pohodě. A chtěl bys si to někdy zopakovat? Když bude možnost, tak Chtěl klidně bys jo. někdy zúčastnit takové té soutěže? Ale zúčastnit úplně nevím. Já na tyhle ty věci moc nejsem popravdě. Tak třeba někdy. Ještě pár let v gymu a třeba se k tomu dostaneš. Třeba jo. Další otázka už se netýká bodybuildingu. Samiku, dozvěděl jsem se, že plánuješ dělat autoškolu. Co máš v plánu? Hele, mám v plánu teďka a někdy v průběhu září se prostě zapsat do autoškoly, kde to mám od kámoše zařízený, že by to tam mělo stát něco kolem 19 000, takže měl by to být docela levný na nějaký 3-4 měsíce, tak nějak. A uvidíme, jestli to půjde. A máš už vyhlídlý nějaký auto na začátek, nebo máš dokonce i nějaký vysněný? Ale tak na začátek bych klidně jako bral nějakou oktávku nebo něco takového. Když se poštěstí, tak bych hrozně chtěl Mazdičku. Ještě nevím teda konkrétně kterou, ale o Mazdě jsem docela vždycky snil, že by to mohlo být moje první auto. Ale moje asi nejvíc vysněný auto, který bych si jako hrozně moc přál, tak je Volkswagen T1 z roku 61. Protože vzít tohle auto a jet třeba s ním na nějaký road trip někam prostě s bandou kámošů a s hulením by bylo úplně skvělý.
Tak až všechno doděláš a zvládneš to, tak dáme ty studované závody spolu. To můžem, no. Máte vyhlídli nějaký to letiště? Jo, ale to tady asi nebudem říkat. To bylo jenom jako, že Jo, teď jo. Včas. Jo, Václava Havla. růzení do píči. Nebo... Jak akčák s čím se bonda, že? A co Mazda? Kabriolet? Jedině kabriolet. No, jako líbil by se mi asi nejvíc. A co Miata? Líbila by se ti Miata? Jsem já to. Řekni mu to, jak to vždycky děláš. No, takový ty očička. Jo, tohle. Co to auto? Dělej, ukazuj to na kameru. Sameku, určitě jsi slyšel o mém plánu letět do Austrálie. Co si o tom myslíš? Jel by si se mnou? Hele, přijde mi to jako zajímavý nápad. Určitě bych jako jel, jenom se prostě bojím těch černých vdov. Ale na to si budu muset jak zvyknout. Tam žádnou černou vdovu neuvidíš, nebo jenom v terárku někde. OK, to je No, dobrý. jako, jo, ale pavouci tam budou. Bavouci tam budou, ale je hlavně v noci, přes den neuvidíš. To nebo- prdele, no. Hele, tak si prostě lehnem do prostřed místnosti a okolo sebe svíčky, ne? No, to zní jako dobrý plán, ale... No, jako těším se, pokud to všechno nějak dobře klapne a nebudou nějaký zbytečný potíže, tak rád jako poletím, že? A šetříš už na letenku? Trošku. A mohl by si ve stručnosti nějak říct tvůj pohled na dnešní společnost? Hele, takhle. Co se jako týče jako LGBT komunity, jak dělají ty své pride pochody a tyhle ty věci, tak už mě to začíná docela dosrát. Nebudu lhát, už mě to začíná srát. A Souhlasím s tebou, Sameku. Ozvlášť jako jakým způsobem to prostě předvádějí prostě jak, nebo aspoň někteří Myslíš jsou... třeba konkrétně štěkání, řvání a tak? No třeba, nedávno jsem viděl jedno video a málem jsem se z toho posral. Ten je tvrdý. Smrdí LGBT, vole. Ten to tam Ale jako, sází. jinak jako proti LGBT komunitě vyloženě jako nic nemám. Mám jako pár přátel, kteří jsou jako v LGBT komunitě a jsou jako držhubu. Držhubu! Mluv, ty debile. dál. A jako jsou úplně v pohodě, jako normální lidi, že jo, ale jako mě třeba fakt jako serou ty pochody samotný, nebo prostě některé vyjadřování té LGBT strany, že někteří to jako berou fakt jako takovým tím hrozně divným způsobem, nebo třeba nesnáším takový ty fatphobic mrtky, víš co, nebo takový prostě takovou tu fatfobii, víš co. Hele, viděl jsem jedno video, ve kterém byla tlustá borka, která si prostě stěžovala na to, že prostě nemají v letadlech velký prostě sedačky, aby tam mohla narvat tu svoji tlustou prdel. Takže si stěžovala na ty aerolinky a pak se to prostě nějak řešilo. Už dál nevím, jak to pokračovalo, jenom prostě tady je prostě vidět, že to není prostě problém těch fatfobiků, ale je to problém těch samotných prostě těch lidí. Ti samotní lidi si prostě vymysleli, kámo, tady to urážení těch tlustých lidí a fatfobik, tyhle ty věci. A se sebou prostě nic jako nedělají. Hele, já taky se sebou skoro nic nedělám, ale tlustej nejsem, jo. Zajímavý point. Jako, jo, ale řeknu takhle, jsou jako lidi, kteří s tím mají jako skutečně problém s tou váhou, tím, že to mají prostě nějakou genetickou vadu nebo něco takového. Ale to je třeba jenom čtvrtka z těch lidí, kteří to říkají. Všichni ostatní jsou prostě strašně prostě toxický a hrozně jako uražení prostě z toho, když jim prostě řekneš, už jenom kámo, když jim řekneš, že ať jdou prostě se sebou něco dělat a jdou se sebou jako jdou prostě cvičit, jo. A oni ti hnedka,
ne, to je fatfobik, vole, píčovina. Nevím. Jo, to já jsem taky viděl jedno video na TikToku, že když cvičíš, tak jsi automaticky fatphobic. To jsem fakt Jo, viděl, to jsem viděl vole. taky, no. Samiku, slyšel jsem, že jsi hrál i v nějakém seriálu. Plánuješ se tomu i dál věnovat? Dostal jsi už i nějaké jiné nabídky? Hele, takhle, já jsem, všechno to začalo, pokud to můžu ještě jak trošku víc rozebrat, tak všechno to začalo tím, že jsem už od školky začal chodit do dramatického kroužku. Tam jsem byl asi 6 nebo 7 let a hrál jsem v dobešce, že jo, různý představení a takové věci. A potom jsem nějak na to už nějak sral, takže jsem se pak odhlásil, pak jsem začal chodit na ten badminton. No a teďka asi minulý rok, v listopadu, jsem dostal nabídku do seriálu, takže jsem tam hrál prostě křový kompars, jsem tam byl, hrál jsem tam nějakýho právníka. Pro upřesnění to byla Zlatá labuť? Jo, dával to na Nově někdy teďka. To se mi ta tvoje role moc líbila. Musím říct, že se ti to moc povedlo. Mně přijde, že jsem tam byl málo vidět. No to je škoda. To je samozřejmě škoda. Ale já jsem si tě všimnul. Asi 2x nebo 3x. Jo. Jsi nadanej, Samiku. Jo. No a co se týče těch dalších nabídek, tak teďka nedávno jsem mluvil s mým kámošem, který chodí normálně na ty představení a normálně prostě je jako už trošku větší herec než já. A dal mi zase další nabídku teďka v neděli. Budu zase hrát nějaký kompars do nějakého dalšího seriálu. Nevím vůbec, o jaký seriál ještě půjde. To dostaneme až na místě, ale uvidíme, jestli mě to bude dál bavit, bude to na celý den. Vydělám si zase nějaký prachy. A viděl by ses třeba jako herec? To myslím, že asi úplně ne. Jako mě to herectví baví, ale nevidím to jako můj, dalo by se říct, jako cíl nebo moje náplň jako života, nebo nějak tak prostě. Mám jako radši jiný věci než to herectví, ale neříkám, že mě to herectví vůbec nebaví. Většinou je to dost dobrá zkušenost a většinou toho potkáš taky spousta prýma lidí. No je hezký, že jsi z toho začínal, teď si u toho skončil, je to takový hezký. Doufám, že si ti bude jako dál dařit taky. Taky doufám. Doufám, že tě uvidím někdy i jako hlavní role v nějakém filmu. To ale nevím. Doufáme to všichni asi. Třeba na Pornhubu aspoň, když tak. To se možná ukážu. Tak jo, když tak piš. Pošli odkaz pro kamaráda. Exkluziv. Prémium. Ty budeš v tom premium videu hodinovým, ty vole. Ne, asi. My ti chceme poděkovat za tvoji účast. Těšíme se na dalšího hosta. Nebudeme s tím prozrazovat, kdo to je. Možná se někdy vrátíš i ty. No, doufám, že už tady nebudu takovým způsobem, jakým jsem tady začal. A nebo budeš i někdy pokládat otázky s náma. No a příště se tě zeptáme, příště nebudeme brát násilně. Doufám, ty kokot. Děkujeme za návštěvu, Samiku. Děkujeme ti, No, Samičku, děkuju. a měj hezký večer. Přežij to. Tak já už teda půjdu. Čau. Tak Čau. A co ten honorář?